jsem vám dneska chtěla ukázat takovou moji radost. Mango si dřív nechtěl vůbec nechat sáhnout na ouška. A protože je teďka špinavý a teď už jsem ho dočistila teda. Tak normálně už teďka si nechá krásně vyčistit uši. Takže používám na to, vystřídala jsem tři nástroje, které, až je tady ten se mu líbil. A vždycky to blátomu takhle z toho krásně vyčišu. A teď s Petrem smějem, jak je to krásný, když vám kuň drží hlavu a věří vám. Já mu teda tady u těch očí to dělám takhle rukama, aby ho nějak nebouchla. Takže on ví, že mu jako nic neudělám. U těch uší mu to taky dělám rukama, ale protože tam měl dneska hodně bláta, tak si použiju nějaký nástroj, který se mu líbí. A takhle mu prostě krásně učišu ty uši. A on drží a čeká, až mu to z toho bláto vlastně vyčešu. Tak se říká, že vám to musím ukázat, protože pro někoho třeba z vás to nebude. Si říká, co tady jako ta Jaru točí, jo, ale je to prostě skutečná důvěra toho koně, jak on čeká neuvázaný, až já mu tu hlavu prostě vyčistím. Už se mu to zdá dlouhý. Yeah. A ještě to má tady Mango všechrát. Při vyloženě užívá. Takže to jsou takové naše malé radosti. Tak pa, my jedeme. Ha ha ha.